Dobrý den, toto je Fastech. Před podrobným popisem produktu mi dovolte stručně představit produktovou řadu Fastech Ethernet a celkové řešení Ethernetu. Předtím mi dovolte stručně představit produktovou řadu Fastech Ethernet. Zde je značka s názvem EZ-SERVO. EZ-SERVO je produktová řada krokových systémů s uzavřenou smyčkou. A existuje značka s názvem EZ-STEP. EZ-STEP je produktová řada mikrokrokových systémů s otevřenou smyčkou. A existuje značka s názvem EZ-MotionLink. EZ-MotionLink je jednoosí ovladač pohybu pro střídavý servopohon. A konečně značka EZ-JO je digitální JO modul. Produktová řada Fastech Ethernet má tedy značku EZ-SERVO krokového systému s uzavřenou smyčkou, značku EZ-STEP mikrokrokového systému s otevřenou smyčkou, značku EZ-MotionLink jednoosého ovladače pohybu pro střídavý servopohon a značka EZ-JO digitálního JO modulu. Pojďme se podívat na každou značku produktu jednu po druhé. Nejprve značka EZ-SERVO. Značka EZ-SERVO má tři produkty včetně EZ-SERVO 2+E, standardní typ krokovacího systému s uzavřenou smyčkou, EZ-SERVO 2+E mini, typ mini pohonu, a EZ-SERVO 2+E all, typ vše v jednom, který kombinuje motor, kodér s vysokým rozlišením, pohon, ovladač pohybu a ethernetovou síť. Dále značka EZ-STEP. Značka EZ-STEP má dva produkty včetně EZ-STEP 2+E. Standardní typ mikrokrokového systému s otevřenou smyčkou a EZ-STEP 2+E mini, typ mini pohonu. Dále značka EZ-MotionLink. Značka EZ-MotionLink má jeden produkt s názvem EZ-MotionLink plus E, jednoosí pohybový ovladač, který lze přímo připojit k různým střídavým servům, jako jsou Yaskawa a Mitsubishi. Nakonec značka EZ-JO. Značka EZ-JO má jeden produkt s názvem EZ-JO plus E, což je digitální JO modul. Fastech má tedy celkem 7 ethernetových produktů. Vzhledem k tomu, že existují různé typy produktů, můžeme poskytnout komplexní řešení, které umožňuje ovládání krokového motoru, AC servo a JO modulu prostřednictvím standardního ethernetového portu PC bez samostatného ovladače pohybu. To je smysl totálních řešení. Až dosud jsem stručně představil význam celkového řešení a ethernetových produktů Fastech. Ze 7 typů produktů bych rád představil jednoosí pohybový ovladač pro střídavý servopohon, EZ-MotionLink plus E. Dále bych před uvedením EZ-MotionLink plus E rád vysvětlil ethernetové produkty Fastech na příkladu situace na korejském trhu. Když zákazník konfiguruje stroj, používá se PC nebo PLC různými způsoby jako hlavní master. Na korejském trhu je tento hlavní master obvykle průmyslový počítač. Téměř 70 až 80% z nich skládá svůj stroj na bázi PC. Hlavním důvodem je, že prostředí pro vývoj softwaru je při ovládání stroje flexibilní. To znamená, že přístupnost je dobrá. Podrobněji, protože zákazníci mohou snadno konfigurovat strojní programy v programovacím prostředí založeném na Windows přímým připojením k počítači se systémem Windows. Většina zákazníků na korejském trhu hodně preferuje a používá ethernetové produkty Fastech. Kromě toho je nejrozšířenějším vývojovým prostředím softwaru na světě PC a lze běžně používat Windows C++, C, C#, Visual Basic, LabVIEW a tak dále. Má tedy dobrou všestrannost. Produkty Fastech Ethernet proto poskytují API pro tyto programovací jazyky, což je činí ideálními pro různá zákaznická vývojová softwarová prostředí. Takto se při konfiguraci stroje používají ethernetové produkty Fastech jako vhodné řešení na korejském trhu, kde je důležitá dostupnost a univerzálnost.
Nyní bych jako příklad použil skutečný stroj a chtěl bych představit koncept vývoje ethernetových produktů. Tento stroj zarovnává objektiv a senzor modulu kamery použitého ve smartphonu. Jak vidíte na FOTOGRAF2 vlevo, zákazník použil 10OSEZISERVO2+E, což je standardní typ krokovacího systému s uzavřenou smyčkou a 5OSAC servo. Při nastavování stroje existuje případ, že stroj vyžaduje střídavý servomotor, krokový motor a JO-modul současně. V případě tohoto 10OSEZO SISERVO se zákazník může přímo připojit k počítači přes ethernetový port a ovládat jej pomocí rozhraní API založeného na systému Windows poskytovaného společností Fastech. K ovládání 5OSEZO střídavého serva je však zapotřebí samostatná pohybová deska. Zákazník potřebuje nakonfigurovat dvě různá prostředí pro vývoj softwaru pro ovládání servomotorů SISERVO a AC. To je z pohledu zákazníka těžkopádné a náklady zvyšuje samostatná pohybová deska pro ovládání 5OSEZO AC serva. Kromě toho jsou vyžadovány dlouhé a silné svazky vodičů připojených ze střídavého serva k pohybové desce, což komplikuje zapojení. V další kapitole vysvětlím detaily pomocí diagramů. Jak již bylo stručně vysvětleno dříve, konvenčně byla pro ovládání 5OSI střídavého serva vyžadována samostatná pohybová deska a zapojení bylo komplikované, protože mnoho svazků dlouhých vodičů muselo být připojeno k pohybové desce přes kabel rozhraní servo střídavého serva řídit. Tuto nepříjemnost lze vyřešit použitím našeho produktu SI-MotionLink+E. SI-MotionLink+E je jednoosý řadič pohybu ethernetového typu, který lze použít zapojením do konektoru rozhraní servoměniče AC. Jak vidíte, například existuje střídavý servopohon Panasonic. MotionLink lze přímo připojit ke konektoru servopohonu na tomto servoměniči Panasonic. Konektor servopohonu servoměniče Panasonic AC je 3M50-pin konektor a většina hlavních AC servopohonů také používá tento 3M50-pin konektor. Protože Fastech MotionLink také používá tento 3M50-pin konektor, je kompatibilní s většinou hlavních AC servopohonů. Mapa pinů se však může pro každý střídavý servopohon lišit. Pokud je například signál servo on u Yaskawa AC servo C5, je Mitsubishi přiřazeno k C7, ale funkce rozhraní je stejná. Díky tomu můžete složitý svazek kabelů odebrat ze střídavého serva na pohybovou desku. Pomocí SI-MotionLink, jednoosého ovladače pohybu, může zákazník používat 5OSE střídavé servo pouze s ethernetovým komunikačním kabelem bez samostatné pohybové desky. Můžete je ovládat pomocí API, které poskytuje Fastech. Také jsem zmínil, že pro ovládání 10OSE SISERVO a 5OSE AC servo bylo zapotřebí dvou různých softwarových prostředí. Pokud však zákazník používá SI-MotionLink, lze 5OSE AC servo použít ve stejné ethernetové síti a softwarovém prostředí pomocí API SISERVO. Jinými slovy, s jedním programem lze provozovat celkem 15 OS. Ukážu vám příklad praktické aplikace. Tento příklad použil koncept celkového řešení, že krokový motor, střídavý servomotor a digitální JO-modul lze ovládat pomocí jednoho ethernetového portu bez samostatného ovladače pohybu. Na tomto stroji jsou použity EZISERVO2+E společnosti Fastech, což je krokový motor, EZIO+E, což je digitální modul JO, a AC servo. Jak vidíte, SI-MotionLink, což je jednoosý ovladač pohybu pro servopohon, je přímo připojen k celkem 8 osám střídavých serv.
SE Motion Link jsou propojeny řetězovým zapojením pomocí ethernetových portů a jsou také propojeny s EZISERVO2+E a EZIO+E společnosti Fastech pomocí sériového zapojení prostřednictvím ethernetové komunikace. S jednoduchým zapojením mohou být střídavé servo a EZISERVO napájeny jednou ethernetovou sítí současně. Na tomto stroji je také připojen JO-modul. V případě tohoto malého stroje, pokud používáte SE Motion Link, můžete pomocí API Fastech ovládat AC servo, krokový motor, JO-modul. Pro střídavé servo nepotřebujete samostatnou pohybovou desku. Stačí ovládat pomocí jedné ethernetové sítě, proto je možné ušetřit náklady odstraněním nepotřebné pohybové desky a snížením kabeláže. Abychom shrnuli koncept produktu, je to následující. Protože Fastech v zásadě poskytuje API pro ethernetové produkty založené na Windows, mohou si zákazníci pro programování vybrat vývojový jazyk jako C++, C, C#, Visual Basic, LabVIEW a tak dále. Kromě API je k dispozici také software GUI, který lze zdarma stáhnout z webové stránky Fastech. Jak již bylo zmíněno dříve, Fastech poskytuje software GUI SE Motion plus E a API pro Windows zdarma. Za prvé, software GUI lze zdarma stáhnout z webových stránek. Pokud přistoupíte na následující adresu a umístíte ukazatel myši na kartu, stáhnout, na domovské stránce, zobrazí se položka s názvem, rychlé stažení. Kliknutím na položku zobrazíte seznam produktů. Software GUI si můžete stáhnout kliknutím na tlačítko programu u produktu EZISERVO2+E mezi produkty v seznamu. Stejný software si můžete stáhnout také kliknutím na tlačítko programu pro jiné ethernetové produkty. A v cestě, kde SE Motion plus E, Ethernet GUI společnosti Fastech, je nainstalován, můžete zkontrolovat ukázkové soubory C#, C++ a LabVIEW ve složce Example. A API můžete zkontrolovat ve složce Include. Pro informaci, 32-bitové API C# je ve složce Include. 64-bitové API C# je ve složce INCLUDEX64. A 32-bitové API C++ je ve složce INCLUDEX86CPP a 64-bitové API C++ je ve složce INCLUDEX64CPP. Stručně řečeno, v případě jediné aplikace, zejména malého zařízení, mají ethernetové produkty Fastech vestavěný pohybový ovladač, takže pohybová deska není nutná, jak bylo popsáno dříve. Pomocí standardní ethernetové sítě můžete konfigurovat a ovládat celý stroj prostřednictvím jedné ethernetové sítě, včetně krokových motorů, servomotorů a digitálních JO-modulů. To je smysl celkového řešení, o které usilujeme. S ukázkovým videem vám ukážu, že krokový motor a AC servo, JO-modul jsou řízeny jednou ethernetovou sítí jako v předchozím příkladu aplikace. Existuje 28 OS ethernetových produktů Fastech, což je standardní ethernetový produkt krokového systému s uzavřenou smyčkou a 4 OSy střídavého serva. 1.32 ethernetová síť ovládala celkem 32 OS krokového motoru a AC servo a JO-modul. Produkty použité v této ukázce jsou následující. Aplikováním SE Motion Link na AC servo, jako jsou Mitsubishi, Panasonic, Yaskawa a Sanyo, bylo současně ovládáno celkem 32 OS včetně EZISERVO2+E a AC serva. Jak vidíte, AC servo a EZISERVO jsou ovládány jednou sítí a programem. Není nutná samostatná pohybová deska a lze ji ovládat jednoduše pomocí počítače.
Až dosud jsem představoval celkové řešení Fastech pro Ethernet. Příště představím SE Motion Link Plus E. Nejprve vysvětlím název kombinovaného modelu SE Motion Link Plus E. SE Motion Link Plus E je ethernetový jednoosí pohybový ovladač, který lze přímo připojit k různým AC servům. Když se podíváte například názvu modelu, 1050 znamená Motion Link a PE znamená integrovaný řadič s ethernetovou sítí. IAS znamená Yaskawa. Typy serv, které lze podporovat? Isakawa, Mitsubishi, Panasonic, Sanyo, ES Automation, LS Mecapion a Delta. Jak vidíte, lze jej připojit přímo k servopohonu AC, což může ušetřit kabeláž. Pojďme shrnout dříve popsané funkce SE Motion Link. SE Motion Link Plus E je ethernetový jednoosí pohybový ovladač pro střídavé servo. Lze jej použít zapojením do konektoru rozhraní servoměniče AC. Protože většina servopohonů AC používá 3M50-pinový konektor, jako SE Motion Link, můžete SE Motion Link snadno připojit k různým servopohonům AC, Mitsubishi, Yaskawa, Panasonic. Pro uživatele PC je také k dispozici API a GUI založené na Windows. Můžete spustit více aplikací současně. Díky tomu je možné monitorovat hodnoty parametrů, stav jo, hodnoty polohy, hodnoty rychlosti a tak dále. Pomocí našeho programu GUI, i když je spuštěn strojní program zákazníka. Například můžete zkontrolovat, zda limitní senzor funguje správně během nastavení stroje, spuštěním našeho GUI současně. Pokud se vyskytne problém ve strojovém programu zákazníka, lze jej sledovat pomocí našeho programu GUI, takže jej lze také použít pro ladění. Vestavěný dvouportový přepínací hub také umožňuje připojení až 254 os. Ve srovnání s produktem komunikačního typu 1485INR, SE Motion Link Plus R, který byl omezen na 16 os i na maximum, má SE Motion Linky Plus E 10x rychlejší dobu odezvy komunikace, takže vidíte, že počet připojitelných os se zvýšil. Konečně může být připojen k různým AC servopohonům, například Mitsubishi, Yaskawa, Panasonic, Sanyo a tak dále. Až dosud jsem představil SE Motion Link Plus E. Na webové stránce fastech-motions.com si můžete stáhnout materiály související s produkty, jako jsou katalogy, manuály, kresby a sledovat ukázková videa a webináře. Pokud na YouTube vyhledáte Fastech, můžete vidět více než 100 demo videí a webinářů. Děkuji za poslech.